Minule jsme s Danem a Itong mistrem prováděli zakládání rohů a první řady obvodového zdiva. Již druhý den byla zakládací malta řádně vytvrdnutá, a tak jsme se hned ráno mohli pustit do zdění dalších řad obvodového zdiva z tvárnic Itong. Pro spojování tvárnic používáme originální zednickou maltu Itong a Itong zednickou lžíci. Pytel zdící malty rozmícháme ve větší nádobě. Na jeden pytel Itong zdící malty je potřeba 4,8 litrů čisté vody. Přímo na balení malty výrobce uvádí, že bychom měli směs rozmíchat a před použitím ji nechat 5 minut odstát a znovu promíchat. Zdění se provádí vždy od rohu domu. Správně by se měla do rohu osadit tvárnice pery směrem ven z domu. My jsme se rozhodli využít zapůjčené pásové pily a do rohu vybírali vždy tvárnice, které byly drobně poškozené dopravou nebo manipulací na stavbě. Poškozenou část jsme na pile odřízli a získali přesný a hladký roh. Před nanášením malty jsme kontrolovali rovinnost tvárnic. Všechny drobné nerovnosti přebrousili a celou řadu poté ometli smetákem. V některých místech domů plánuje Dan velká okna již první, respektive druhé řadě tvárnic. Proto jsme před zděním důkladně prošli projektovou dokumentaci a vyznačili místa okenních otvorů. Dále bychom si měli vyznačit místa napojení pro vnitřní nosné stěny a příčky. Do těchto míst budeme při zdění vkládat nerezové spojky, které poslouží k pozdějšímu provázání zdiva. Praxí jsme postupně zjistili, že pro zachování čistoty zdiva je vhodné nandat maltu do Itong zednické lžíce obyčejnou zednickou lžící, postupně maltu rozprostřít na tvárnice a teprve poté lžíci Itong otočit zuby na tvárnici a vytvořit požadovanou vrstvu malty. Důležité je, aby malta byla nanesena v celé ploše tvárnice. Tvárnice do malty pokládáme vždy z hora dolů. Rovinnost kontrolujeme vodováhou a případné korekce provedeme gumovou paličkou. V rozích a tam, kde neprovádíme spojení tvárnic pomocí pera a drážky, je nutné nanést Itong maltu i na svislou plochu tvárnice. Obvodové stěny byly vyzděny velmi rychle. Nejvíce času zabralo vynášení tvárnic z přízemí do patra. Po vyzdění tak bylo vše připraveno k usazování překladů nad otvory oken. Mějte se pěkně a ať se vám daří. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál svépomocí.cz. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo napište komentář. A pokud si nechcete nechat ujít žádné z dalších videí, klikněte tady vlevo na tlačítko odběr. Mějte se pěkně a ať se vám daří.